Tak, pekný deň všetkým, ktorí to pozeráte. Máme tu dve vzácne hostky v takej sérii rozhovorov, také celoročná vlastne, sú dve série a táto je o sebaskúsenosti v rôznych psychoterapeutických alebo poradenských smeroch, prístupoch. A mali sme tu všelikoho a dneska tu máme kolegyne, ktoré si môžete dohľadať. Už sme sa spolu kedysi rozprávali, tak 3 roky dozadu, možno aj tak nejak. Helenka a Lucie sú, a rozmýšľam, že vy ste, že ACT inštitút, alebo aká je tá oficiálna hlavička toho celého? Je to Institut Act Plus. Tak, pardon, pardon, tak dobre. Pohodě. A povedzte jednak vy o sebe niečo a možno, že aj čo to ACT znamená, lebo človek môže natrafiť na ten anglický význam, potom je tu ten český preklad, lebo vyšli nejaké knihy, ale pre tých, ktorí vôbec nevedia, čo je toto ACT, pri tomto slovo sa mi zdá veľmi dôležité ako skratka, ako význam, tak ako sme sa kedysi vlastne o tom rozprávali. Tak povedzte viac aj o sebe, ak sa predstavíte, pre tých, ktorí nevideli to predchádzajúce video, aj o tom, čo je toto ACT. Okay. Mám začít? Nebo chceš začít? Můžeš. Tak jo, tak dobrý večer nebo dobrý den, kdykoliv nás vidíte. A já jsem tady Helena Montočíková a s Luckou jsem spoluzakladatelka Institutu ACT Plus, což je náš vlastně takový vzdělávací projekt, kde my se snažíme šířit právě ACT. A ACT, nebo ne, nejdřív o sobě. Takže já jsem žila dlouhodobě v Anglii a vlastně po návratu jsem hledala někoho, kdo by tady dělal ACT. Já mám základ v KBT, vlastně krátkodobé KBT, kterou školím a zároveň mě vlastně zaujal ACT. A v rámci vlastně svojí praxe měla jsem nejdřív v Čechách, když jsem se vrátila před 8 lety vlastně z Anglie zpátky, tak jsem se otevřela pro klidnější mysl, což je poradna, psychologické poradenství, kde jsem pracovala jak s KBT, tak s ACTem, ale ACT se používá víc a víc. A v poslední době díky institutu vlastně se věnuju víc tomu lektorství a supervizi vlastně frekventantů jak krátkodobé KBT, tak ACTu a jezdíme s Luckou po konferencích, snažíme se ACT šířit a dělat takovou osvětu a ukazovat lidem vlastně, kde může mít pole působnosti, jak se může využít a jak to je vlastně přínosné. A stejně myslím si, že to řeknu za Lucku, že vlastně ten přístup není jenom nějaký psychoterapeutický přístup, který využíváme v práci s klientama nebo jenom školíme, ale vlastně využíváme ho i ve vlastním životě. Já si myslím, že mě osobně hrozně moc pomohla a hrozně moc jako mě posouvá a pomáhá mi zvládat jako ty náročné oblasti nebo ty životní etapy, které se prostě objevějí. Takže je to taková životní filozofie pro mě. A potom takto pred rokom sme sa stretli v Přerove. Mali ste aj taký Ano. samotný aj blok vôbec o tej tretej vlne Ano. ABT. Super. Tak jo, mám se představit já. Pridajte. Pridaj sa, hej. Tak jo. Tak já jsem Lucka Zernerová. A vlastně s ACTem jsem se poprvé seznámila taky stejně jako Helča. Žila jsem dlouhodobě v Anglii, kde jsem studovala magisterský program psychologie práce organizací na City University of London. A v rámci toho programu jsme vlastně měli přednášku Flaxmana pro modul nebo předmět, který jmenoval Psychologie pracovního zdraví a nejrůznější přístupy pro prevenci dobrého pracovního zdraví u lidí, kteří fungují, kteří nějakým způsobem jsou na pracovišti, ale možná mají nějaký psychický problémy, možná trpí úzkostmi, takzvaný common mental health problems, úzkosti, deprese, stres. Určitě to známe všichni ve větší nebo menší formě. A jedním z těch přístupů, který se právě dají používat takhle pro prevenci těch problémů s pracovním zdravím anebo i prevenci vyhoření na pracovišti, je ACT, což je jeden z přístupů, které jsou založené na všímavosti nebo vychází ze všímavosti. A ACT je zároveň přístup, Helče už to zmínila, té třetí vlny KBT, takže zároveň má taky kořeny v behaviorismu nebo v kognitivně behaviorální terapii. A vlastně ACTu se občas říká taky radikální behaviorismus nebo radikální behaviorismus s lidskou tváří.
Takže opravdu jedna z těch pramenů, jeden z těch zdrojů vlastně jak filozoficky, tak i prakticky je aplikovaná behaviorální analýza. Vůbec ten zdroj. Já jsem potom vlastně na City University of London zůstala i na svůj doktorát a vlastně můj doktorát potom jsem rozvíjela výzkum i kurz vlastně založený na aktu pro prevenci stresu a vyhoření u zaměstnanců na pracovišti. A máme popsat ještě akt, tu zkratku, to slovo, to jsme zatím se k tomu Lebo je to nedostali. také, aj preklad může být zaujímavý, lebo ty slova nesou různé významy a už se ustavil teda nějaký. Už se ustali, ano, přesně. Doufáme, že ta zkratka akt vlastně je zkratka. V anglickém originálu je to Acceptance and Commitment Therapy a do češtiny to překládáme jako terapie přijetí a odhodlání. A ti autoři vlastně mají jasný důvod, proč tomu neříkají ACT. Právě proto, že akt je nejenom zkratka, ale i v angličtině slovo act znamená jednat, konat, činit. A to je vlastně hlavní podstatou toho přístupu. Je to přístup, který je zaměřený na aktivní, odhodlané jednání. Takže tam to zní v tom slově acceptance and commitment. Přijímáme to, co se nám v životě odehrává, naše emoce, naše zkušenosti, prožitky, jaké máme, v reakci na různé životní události, na ty situace, ve kterých se nacházíme. A zároveň ale je tam odhodlání možná dělat něco jinak, možná dělat něco lépe, dělat to, co vlastně nám funguje. To odhodlání je jednání, které je založené na hodnotách, takže tam se hodně pracuje s hodnotami, vyjasnění hodnot, co je pro nás v těch situacích důležité, jakým člověkem v těch situacích chceme jít. A commitment znamená také závazek. Je překlad, že se aktu říká i terapie přijetí a závazku, ale měli jsme dojem, že to úplně nevystihuje přesně tu podstatu toho slova, protože i v angličtině, když je někdo committed, tak je odhodlaný. Je odhodlaný něco udělat i navzdory tomu, že třeba může pociťovat nepříjemné emoce, může mít pochyby, může mít nepříjemné myšlenky, ale je odhodlaný jednat na základě svých hodnot. Takže spíš než závazek, že by se člověk někomu něčemu zavazoval něco provést, což není úplně jako vystížení toho přístupu, tak jsme zvolili ten překlad terapie přijetí a odhodlání. A takhle snad se to teďka bude šířit i v Čechách s tím, že ale tu zkratku jsme zachovali jako akt. Pořád hovoříme o aktu a to dobře mapuje jako i ten, odkud to pochází vlastně z toho zahraničního přístupu. A jasně, má to trošičku jiné konotace, občas se člověk zasměje, myslím, že to holky děláte. A... Jsou nějaký fotky, že jo? Ľudia si vás vedia doberať. Keď to odhodlaný, keď je tam ta motivácia si vás doberať. Že? No. Určite, som rád, ale... mimochodom, že to rozprávate, alebo rozprávaš, Lucia, pretože ja som, my sme kedysi prekladali, keď ešte neboli veci v slovenčine, a ten náš prvý preklad bol záväzok. A záväzku, áno. Áno, áno. A potom sa mi to zdá veľmi zmysluplné, to čo teraz spomínaš, že to je vlastne ako keby aj o tom rozhodnutí spojené s tou motiváciou ísť v ústretu tomu, čo je. Napokon, ako som spomenul, kto chce, tak si vlastne na tú našu hodinovku spred pár rokov môže dohľadať a viem, že vychádzajú knihy, už aj párovke vyšla kniha, alebo ano. Partnerstvu. Aj taká tá veľká základná kniha, taká modrá. A v jednoduše odraz na herese. Áno. Aj tu. Super. A ještě by som chtěla podotknout vlastně ohledně toho záväzku, že vlastně, keby se to volala terapie odhodlaně,
a záväzku, alebo prijatia a záväzku. Takže vlastne ten záväzok, keby to v rámci terapie, si myslím, že to není prínosné to slovo samo o sebe, keď vlastne už ten človek ide do terapie a bude, on si predstaví to, že bude zaviazaný niečo robiť a keď zlyhá, potom to prinesie problémy a vlastne už ten samotný názov by mohol vlastne takým spôsobom takých aj zväzujúce to môže. Rozumiem. OK. Ideme sa rozprávať o téme seba skúsenosť. A už keď sme išli otvoriť tento rozhovor náš takto verejne, tak predtým sme tomu venovali jedno, dve vety. A ja som to tak spomenul, že to je taká zaujímavá séria, že všetci tí kolegovia, kolegyne z tých rôznych smerov majú vlastne rôzny koncept toho, čo je to seba skúsenosť. Najčastejšie veľa sa vraciame k takým tým výcvikovým seba skúsenostiam, ktoré počas vzdelávania v zmysle zážitku na sebe v tých jednotlivých psychoterapeutických školách sú. Ale nie vždy to tak bolo a rôzne smery to majú rôzne. Ako to vlastne chápete vy? Možno, že aj ak je tam nejaké odlišnosti v tom, ako chápe seba skúsenosť ECT, alebo ako chápe skúsenosť KBT. Ako vy chápete a čo všetko vlastne pre vás znamená ten koncept seba skúsenosť? Která začne? Mám začít. Chceš začít s tím KBT? Můžem, třeba. V rámci teda výcviku a vlastních zkušeností a toho, jak já tomu teda rozumím, je vlastně to, že sebezkušenost je cokoliv, co nás vlastně dostane jakoby do kontaktu s tím přístupem, který my nějakým způsobem využíváme. A neznamená to, že v rámci výcviku je nutné, aby ten člověk prošel vlastní terapii, aby ten výcvik poskytoval i jakoby prostor na tu vlastní terapii, protože to věřím, že k tomu slouží vlastní terapie a můžu jít na KBT terapii a nepotřebuju k tomu výcvik. A že ta sebezkušenost v rámci výcviku a připravení vlastně těch frekventantů, účastníků, kurzů, výcviku a tak dále je o tom, aby se dostali co nejvíce do toho kontaktu a samozřejmě ten první krok vlastně, když my představíme nějakou metodu, tak já chci, aby si ti frekventanti si něco vyzkoušeli. A vyzkoušeli si to způsobem samozřejmě, který bude poměrně jednoduchý, poměrně přímočarý a vlastně v tom způsobu, jakým oni s tím budou pracovat. Takže se rozdělíme samozřejmě ta sebezkušenost nebo ty nácviky jsou, aby ten člověk byl v roli jak terapeuta, tak toho klienta, takže se hrají role, kde si ten člověk vlastně vymění, že jo? Nebo může si vyzkoušet ať jednu, tak druhou roli. Může tam být samozřejmě i pozorovatele a aby vlastně viděli, jak to funguje, aby se naučili za prvé vlastně komunikovat tím přístupem, se kterým pracují, aby se ho jako naučili to lingo, aby se naučili to vyložit tomu klientovi, aby on to rozuměl, aby ten jazyk byl jednoduchý natolik, ne to, co my tam přednášíme, ale aby vlastně to fungovalo i v tom normálním životě nebo ten pracovním životě toho terapeuta. Takže to si myslím, že je hrozně důležité. Takže to je jedna oblast té sebezkušenosti, kde já trénuju, já si to vyzkouším jak klient, vyzkouším si to jak terapeut. Nemusí to být nutně na osobní zkušenosti, pokud někdo je ochotný jakoby sdílet, může, ale v našem výcviku to není povinné a velice často to věci komplikuje, protože lidé potom zacházejí do takových detailů, které vlastně nespadá potom už do té krátkodobé KBT a oni se do toho tak zamotají, že to potom už pro ně není přínosné. Takže mnohem lepší jsou kazuistiky, kde je přesně daná nějaká struktura. I to dokáží krásně zkomplikovat. Že nějakým způsobem opravdu se to snažíme v tom KBT držet, opravdu máme nějakou jednoduchou fobii, máme, já nevím, jednoduché OCD a tak dále, aby ty nácviky opravdu byly co nejjednodušší. Takže to je jeden aspekt. Druhý aspekt je, že samozřejmě v rámci těch problémů, a to KBT je zaměřeno teda na běžné psychické problémy, a je to o tom, že všichni někdy jsme smutní, všichni máme někdy úzkost nebo strach, aby mezi těmi setkáními, pokud možno, se vlastně ti terapeuti vyzkoušeli tu metodu na sobě. Většinou to právě
v rámci toho výcviku úplně možné není a nemáme dosah k tomu, já nevím, když budu mít fobii zřízení, tak nebudeme posílat frekventanty, aby šli řídit a škálovali se, jak hodně cítí úzkost a tak dále. Takže je to samozřejmě jakoby náročné pro ně, takže mezi těmi setkáními, a to je vidět krásně, my máme založenou WhatsAppovou skupinu a ti, kteří jsou opravdu jakoby otevření, tak velice často třeba se to týká řízení anebo parkování a že ti frekventanti potom tam napíšou, tak já budu zkoušet parkovat, takže moje expozice buď bude v rámci parkování nebo behaviorální experiment, že zkusím zaparkovat jinak, než parkuju normálně a dávají tam ty fotky a že opravdu jako, že to zkoušejí a Alebo že to je krásně parkování v vidět. Prahe by mohla být vyšší. Určitě. Podélné parkování, jako třeba velice často jako problémem, který se ukázal třeba teďka na výcviku, takže to bylo hrozně krásný pozorovat, že vlastně ti lidi do toho šli a že se tomu vyhýbali roky, nebo že prostě nikdy nejeli někde, kde by parkovali podélně a že v rámci toho výcviku se řekli dobře, tak jo, tak a my o tom mluvíme, že jo, chceme to po klientech, pojďte si to vyzkoušet, tak jděte do toho a zkuste si něco, ať víte, jaký to prostě pro vás je. Takže samozřejmě ta sebezkušenost v rámci tohohle toho je, aby my jsme si ty metody vyzkoušeli na sobě, pokud možno restrukturalizaci můžeme udělat samozřejmě kognitivní, s čímkoliv to máme, jakoby negativní myšlenky zkreslené máme úplně všichni, samozřejmě a všichni se nějakým způsobem trošku bojíme něčeho, takže tam je možné i ta expozice nebo zkusit si vyhrávání aktivizaci v rámci toho, aby jsem dělala třeba nějaké aktivity, které vypadly z mého života, bylo by to fajn, kdyby byly zpátky. Takže tohle to vnímám já jako vlastně v rámci toho našeho KBT, jako tu sebezkušenost, která se týká výcviku i toho nacvičování mezi, kde se dostávají do kontaktu s těmi vlastně metodami, ale není to o tom, aby oni se vyřešili nějaké jako svoje problémy. Na to myslím si, že jak osobní terapie, tak samozřejmě supervize, kde nějakým způsobem můžeme být ovlivněni. A protože já vnímám to, že výcvik jakoby je ta startovní čára, která nás vybaví k něčemu, která nás dostane do kontaktu s nějakými metodami, které my máme nějakým způsobem možné si vyzkoušet. A je to proces, který začíná, my nějakým způsobem s tím pracujeme pořád. A je to o tom, že vlastně rozvíjíme se jako KBT terapeut, jako AK terapeut, jako jakýkoliv jiný, jakoby v rámci našeho celého života. Že to není, že jenom já si udělám sebezkušenost na výcviku, takže mě to najednou vybaví jakoby tou sebezkušeností celou, kterou já potřebuju. Teďka mám vyřešený svůj život a už budu jenom ten dobrý terapeut. A my víme, že takhle to nefunguje, že jo. Jo, takže nějakým, já vnímám, pro mě je to takhle, samozřejmě nikdo mi může odporovat, ale takhle to vnímám já. Život plyne a aj tie výzvy, ktorým ľudia čelia, sa dajú riešiť v živote rôznym spôsobom. Presne tak. Jasné, jasné. Chcete, Lucie, alebo chceš doplniť niečo k tomu aj k tomu, k tej KBT skúsenosti, ako to je? Kým prejdeme k tým špecifikám toho aktu, ak teda sú nejaké, čo sa týka. K té KBT zkušenosti ani ne. Já osobně nejsem KBT terapeut, já jsem čistě jako přišla k aktu z pole všímavosti a toho aktu. Takže úplně jakoby nemám za sebou KBT výcvik, nevím, jak právě je ta sebezkušenost v rámci KBT, takže v tom hodně spolehám na Helču a její interpretaci. Bylo to velmi jasné, bylo to o tom tréninku a zároveň to bylo o tom životě v tom meziobdobí, kde vlastně ten experiment alebo to cvičení, alebo ten život vlastně prináša ty příležitosti. Takže keď prejdeme k tomu aktu, v čom to je tam špecifické? Lebo čo v tom, čo vlastně, ano, ta otázka je, že čo za seba skúsenosť považujete v tom prístupe? No, a tady musím to na nás prásknout. My jsme měli takový oříšek, že jsme si říkali, jak vůbec akt vnímá sebezkušenost, co je sebezkušenost podle aktu, protože tam není formalizovaná praxe, která by byla nazvaná, hele, tady máte ty metody a tohle je sebezkušenost jako zvlášť. Protože akt, když jsme se sami učili akt a když dál učím akt, akt vlastně má takovou tu filozofii, má tam ten model psychiky, ten akt Hexaflex, model procesů lidské psychiky, který jakoby je aplikovatelný úplně na všechny. Na terapeuta, na klienta a vlastně cílem aktu je zvýšení psychické flexibility, psychické pružnosti. A
Všechny ty metody, které představujeme v rámci aktu, si člověk nejdřív zkouší a vlastně pracuje s nima sám na sobě, než s tím jde do nějaký práce s jinýma lidma, do práce s klientem. Takže všechny ty zkušenosti nebo ty metody výuky aktu jsou sebezkušenostní. A tady právě jako ta sebezkušenost není nazvaná jako pojem. Hele, teď jdeme dělat sebezkušenost. Ne, tady je ta technika a nejdřív si to všichni vyzkoušíme sami na sobě. Aby jsme věděli vlastně, jak ta technika funguje, jak to prožíváme sami, co vlastně, jaký jsou specifika. A samozřejmě velkou součástí je nejenom sebezkušenost, ale potom i reflexe v rámci skupiny těch sebezkušeností. Takže já vnímám nejenom to, jak to působilo na mě, ale i ostatní lidi vlastně, jaký měli prožitky, co se jim objevovalo, jak to na ně působilo. A je to celý vlastně akt, nemá zrovna tak jako všímavost, nemá nějaký začáteční bod, kde člověk jde z nuly a pak na konci výcvikuje na stovce a dál už to nejde. Rozvíjet svoji psychickou flexibilitu třeba, zrovna tak jako rozvíjet všímavost. Člověk může do nekonečna. Takže je to proces, který nekončí koncem výcviku. Není to o tom, že na konci výcviku už by byli všichni dostatečně sebezkušenostní nebo sebezkušený a dostatečně pružný. A že by tam jako končila nějaká jakoby praxe, no. Nevím, jestli to takhle dává smysl. Obidva ty aspekty spomínáš, aj ten aspekt zážitku s tou metodou, aj ten aspekt reflexie toho zážitku, například v skupine, kde sú iní ľudia, ktorí môžu mať iný zážitok. V skupine sa zdieľa, takže rôzne perspektívy toho, ako to bolo prežité, uchopené, pochopené, zažité. Presne tak. A je to nikdy nekončiaci proces, to som pochopil. Chceš k tomu ještě něco dodat, než do toho vstoupím? Mě můžeš. Já můžu. Takže vlastně tady tohle to je ten aspekt, jak Lucka teďka říkala, vlastně toho, že všichni my vlastně představujeme, ten výcvik je založen na tom, že my procházíme těmi 6 procesy a na každý proces vlastně ukazujeme různé metody, jak se vlastně dá tady k tímhle procesem naložit, jak tomu klientovi pomoct. A přesně ten první krok je to, že oni si to zkouší sami na sobě, že vlastně všechny cvičení, které představíme, tak děláme skupinově a je tam ta reflexe. Takže to je jako jedna úroveň té sebezkušenosti. Další je, kde vlastně teďka už jsme prošli v rámci toho výcviku, teďka jsme v druhé polovině a už to je víc o tom nacvičování a víc dávání dokupy, aby to nějakým způsobem vlastně reflektovalo způsob práce s těma našima klientama a i těch kazuistik, který vlastně se ty frekventanti přinášejí, tak taky už začínáme nacvičovat a oni si to začínají zkoušet právě jako ten terapeut, jako ten klient zase dochází jako k té reflexi a už je to zase trošičku někde jinde, ale pořád je to ta sebezkušenost, kde vlastně já zkouším představit zase nějakou metodu, já o tom mluvím, já potřebuju to lingo dostat do té pusy, abych věděla, jak to představit, jakým způsobem vlastně tu metodu s ní pracovat, takže vlastně já potom zase dochází k těm zpětným vazbám a reflexi vlastně toho, co se dělo, jaký to bylo pro toho klienta, jaký to bylo pro toho terapeuta, takže to víceméně zase je to podobné jako potom v tom KBT. Takže to je zase ten další aspekt tady té sebezkušenosti, kde já teda to budu už aplikovat s někým a vyzkouším si tu metodu, jaký to bude vlastně, když budu někoho provázet vlastně a co se bude dít, protože přesně je tam ta moje zkušenost toho, co to dělalo se mnou, já teďka vlastně zjišťuju, jak teďka, když jsem to snažil se představit, jak to funguje třeba u toho jiného člověka, co to s ním dělá, takže to je zase hrozně cenný, přesně jak bylo zmíněno, vlastně každý z nás to může prožít úplně jinak a není tady žádná správná nebo špatná odpověď. A další věc, kterou já vnímám jako hodně důležitou, je, která se liší od toho KBT,
Když ten bludný kruh, jako mají oba dva přístupy jakoby společný a dají se tam jako vlastně tady ty čtyři oblasti krásně najít, tak co je vlastně důležitý je to, že u toho aktu, protože to je ta prožitková forma a protože akt je zaměřený právě přesně na to, že když se objeví ty emoce, že to není jenom pojmenování, ale že já si toho můžu všímat, že já to můžu nějak zhmotnit, že já můžu s tím pracovat, s tím, jak já prožívám, ať už to, ten emoční prožitek nebo ten fyzický prožitek nebo ty myšlenkový procesy, který se mi objevují vlastně v té mysli, že jakoby identifikujeme a hodně se jako na ně zaměřujeme. Ne, že by to v tom KBT nebylo, ale je to jinak a je tam jakoby dostávání se právě do toho mnohem většího kontaktu právě s tím vnitřním světem, než třeba jako u toho KBT, kde opravdu jako zůstáváme s tím, co se se mnou teďka děje. Nesnažíme se od toho utíkat a ta expozice prochází právě tím, že se dostáváme do kontaktu, co se se mnou děje, protože akt říká, že vlastně jeden z těch základních psychopatologických procesů je vyhýbání se prožitku. A ten prožitek může být, ať už je to kognitivní, což akt to je vlastně ty myšlenkový procesy, ty emoční procesy i ty fyziologické procesy, nebo jakýkoliv počitky, anebo nutkání, které se objeví v tu danou chvíli. Takže tohle to je taky hrozně moc vlastně jako velká sebezkušenostní část, kde vlastně ty naše účastníci se právě učí tady s tímhletím pracovat možná trošičku jinak, než jsou zvyklí. Zní mi to naozaj, že hodně o tej, o tom, o tej všímavosti, o tom mindfulness móde Ano. právě rozpráváš teraz, hej. Určitě. A aj o tom prijatí v konečnom dôsledku. To není Jasně len o tak. tom precítení, ale aj prijatí. A to je ta seba skúsenosť, lebo to vlastně žije. Presně. Hej. Určitě. O emóciách sa nielen rozmýšľa, emócie sa aj cítia. Hej, napríklad. Zaujímavé. Prepač, Lucia. Ne, dobrý, díky. Já jsem moc ráda, že Helča zmínila to vyhýbání se prožitku, protože to jsou většinou ty věci, se kterými lidi přichází, vyhledávají pomoc, protože se nějak cítí a není jim to příjemný, nechtějí se tak cítit. Takže ta psychopatologie je, nebo ten psychopatologický proces je vyhýbání se prožitku. A v aktu jasně říkáme tomu, že to je psychopatologický proces, který může zvyšovat vlastně utrpení, ale zároveň to je proces, vůči kterému ani terapeut sám není imunní. Všichni do jisté míry se vyhýbáme nepříjemným prožitkům a není na tom nic patologického až do bodu, kdy to vlastně začne být hlavním způsobem řešení nějakých nepříjemných emocí. A tohle je něco, co vlastně i terapeut sám u sebe si může povšimnout. V každodenním životě se vyhýbáme nepříjemným prožitkům a je tam nějaký bod, ve kterém třeba ten člověk jako terapeut ztrácí svoji psychickou pružnost. Má tam nějaký témata třeba i s tím klientem, který mu nejsou úplně příjemný, do kterých se nehrne, který třeba nechce otevřít. A tam zrovna je třeba vyhýbání se prožitku na straně toho terapeuta. Takže tam je hrozně důležitá ta sebereflexe, ne s tím, že by to člověk nějak pojmenoval, že to je špatně, je to přirozená tendence to dělat. A je potřeba s tím pracovat, vlastně reflektovat to, co, jak já, vlastně je tam takový model toho terapeutického vztahu. Ten klient přijde se svým vlastním hexaflexem, se svými šesti procesy, s určitou mírou přijetí prožitku, s určitou mírou ztotožnění se svými myšlenkami. Objevuje se tam všímavost, právě ta vědomí toho přítomného okamžiku, nějaký sebepojetí, vícem nebo méně pružný. Jsou tam hodnoty, nakolik je si ten člověk vědomý toho, co je pro něj důležitý v určitých situacích a je tam to odhodlané jednání. A ten klient tam přichází s určitou konstelací vlastně své psychické pružnosti a zrovna tak i ten terapeut v tom kontaktu s tím klientem může sledovat svůj vlastní hexaflex. Nakolik si je sám vědom toho, jaký jsou jeho hodnoty při práci s tímhletím konkrétním člověkem, jakým terapeutem chce být při práci s tímhle konkrétním člověkem, jaký je to odhodlané jednání. Přestože tam můžou být
nějaké myšlenky, se kterými se třeba občas stotožní. Může tam být myšlenka, dělám tohle dost dobře, jsem dost dobrý terapeut, je tahle metoda, která tomu člověku opravdu pomáhá a tohle to zrovna člověk může sám reflektovat na základě znalosti svého vlastního hexaflexu. Hej, to je veľmi zaujímavé, lebo vlastne naozaj to není len o tom, že pacient je psychologicky pružný alebo nepružný, ale aj psychoterapeutka. A môžem sa spýtať, lebo to mi tak ako keby prináša táto téma, že jednak to môžem robiť sám pre seba alebo za sebou, ako s pomôckou. A zároveň to môže byť príležitosť, už ste to spomenuli, keď sme o tom KBT hovorili, že supervízia, vlastne supervízia je tiež príležitosť, kde môžem skúmať. Máte nejakú špecifickú formu vlastne akt supervízie? Je to vlastne o tom skúmať ten hexaflex, nakoľko som v ňom flexibilný, alebo že... Iba ma to tak napadá, že tiež to môže byť zážitková forma práce, tá supervízia. Určitě. Jo, jsou různé možnosti supervize. První klasika, člověk přinese kazuistiku a bavíme se o tom, jak vlastně identifikujeme ty různé procesy, míru ztotožnění třeba s nějakýma myšlenkama, které by tam byly nějaký dysfunkční. A tím pádem se můžeme bavit o aktu nebo o těch procesech u toho konkrétního klienta. Ale zároveň vlastně akt představuje takzvaný portlandský model supervize, kde si může terapeut sám do té supervize přinést konkrétní problematiku konkrétního klienta a vlastně se tam může hrát roli svého klienta v práci se svým supervizorem a pak tam jsou ještě další dvě role. Je tam vlastně, je to skupinová supervize pro čtyři lidi. Je tam jakoby ten terapeut, je tam klient, kde ten terapeut může přinést ať už něco od svého klienta, anebo může přinést svůj vlastní problém do té supervize, která může samozřejmě nabývat i formu jakoby nácviku dovedností pro práci s nějakým konkrétním třeba procesem. A pak je tam ještě role pozorovatele, což si myslím, že není jako specifický akt. To role pozorovatele se může objevit vlastně v mnoha různých typech supervize jako nestranného pozorovatele, který tam dá ten feedback. A je tam role takzvaného pomocníka nebo někoho, kdo sleduje ty procesy vlastně toho hexaflexu, kdo ještě může reflektovat o v jakých konkrétně procesech se tady teďka bavíme nebo co tady probíhá. A zároveň ten terapeut může jakoby pauznout tu supervizi a může vlastně se obrátit na reflexi, co teď by třeba ten člověk udělal, jaký další kroky, co dál toho člověka třeba napadá, toho nestranného pozorovatele. Nevím, jestli jsem to teď vysvětlila. Jedna vec ma napadla, keď rozprávate, že ja som tu trochu odbočil do supervízie, ale sa mi zdalo, že to je veľmi zážitkové to, o čom rozprávate, že samotný tento proces je tiež formou seba skúsenosti, tak ako ho opisuješ. A napadlo ma, že vlastne ekt je samotný, ekt je proces seba skúsenosti, to len tak si ulietam, keď vás počúvam. Ale znie mi to tak, že vlastne čokoľvek, čo prináša možno naozaj nie teoretický výklad, ale tie aktivity, či už v tom vzdelávacom rámci alebo v tom supervíznom rámci, vlastne sprostredkovávajú nejaký zážitok, ktorý je reflektovaný Jasně. v kontexte tej teórie, ktorú ten akt ponúka. Ano. Jo, právě, že jsme si říkali, no, že ta sebezkušenost je natolik integrální vlastně součástí toho přístupu, že jsme trošičku měli problém si říct, jako v čem to vlastně, kde to je a kde by to už nebylo, jako ta sebereflexe, jo. Ale je pravda, že má to teoretické základy a samozřejmě v té teorii, jako ta sebezkušenost až tak jako není, no. Jasná, jasná, jasná. I když i ta teorie, jako se tam snaží vždycky lidi podat jako tou
praktickou formou, co vlastně teorie mi říká o tom, jak to můžu uplatnit, jak se to vztahuje na mý prožívání. Hej. Takže... Ta kniha je velmi zrozumitelná, kterou si ukázala napokon. Čiže aj keď sa o tom píše, tak je to vlastne jasné a zrozumiteľné. Napriek tomu, že je hrubá. Hey. No čo, OK. nevím, jestli jsem to dobře podala. Chceš něco dodat k No, té ja, supervizi že třeba? Jak... akurát som chcel, Helenka, ak máš niečo, čo tebe beží v hlave teraz. Ještě v rámci jakoby tý portlandský, toho portlandského modelu, že Lucka říkala, že vlastně tam je ten Hexaflex monitor, který monitoruje ty procesy a potom je tam vlastně ten poradce, který pomáhá tomu terapeutovi. Když se vlastně, tam je ten proces toho, že vlastně tady při tomhle modelu nepředpokládáme, že jdeme nacvičovat, nebo ono to tak asi není u žádných ten nácviků a supervizí, ale že vlastně, že ten ten, kdo se snaží získat ty nové zkušenosti, že se nejspíš zasekne a že ho tam netejráme, aby jsme z něho vymačkali něco, co vlastně on neví, aby se dostal do situace, kde to je pro něj hrozně trapný a teďka se tam bude potit, ale právě pro, že má tam jakoby v té skupině těch čtyřech toho parťáka, který mu pomůže, který tam je právě v rámci toho, že on tam bude mít pomocnou ruku. Hele, já už teďka vlastně nevím, na co se mám zeptat. Já už vlastně nevím, co mám s tímhle klientem dělat. Prosím, co bys udělal ty? Jo. A že to je jako hrozně hezký a je to právě, mně přijde ak, že je právě, jak říká Lucka, ten vyhrvání přístup s lidskou tváří, že tam je ten aspekt té laskavosti právě i vůči tomu, že když se učíme, anebo že jako terapeuti v rámci těch našich praxí, prostě, že se zasekneme, že nebudeme vědět, že nejsme dokonalí, že nejsme nejlepší a nemáme na všechno odpovědi, ale že máme kolem sebe lidi, kteří jsou nám ochotní pomoct a mně se tady to hrozně moc líbí. Jasné. Jasné. To je milé, ako to hovoríte. Tu bol tiež taký pokus v 68. o socializmu s ľudskou tvárou. Dobře, tak od toho doufám, bych že se to trošku dostane. Vám to hádám vychádza lepšie. Doufám, že ano. Chcem sa spýtať. Väčšinou mám dve otázky, ktoré sa kolegov, kolegyň pýtam v tejto sérii, ale jedna je taká, že som ju aj pri vás zabudol, ale tu jednu si spomínam. Aha, tú, na ktorú som zabudol, že aké sú rizika seba skúsenosti. Ja si myslím, že by ste povedali, že žiadne, ale možno môžete, aj ak vidíte vy nejaké rizika takéhoto typu práce. Ale dá sa to aj spojiť, tá otázka, lebo tá jedna, ktorú som sa určite chcel spýtať, že čo si to vlastne vyžaduje od toho, kto sprevádza tých ľudí takýmto typom práce, praxe, seba skúsenosťou. Čo si to od vás vyžaduje napríklad, keď ste lektorky alebo výcvikové terapeutky. A neviem, či máte takú tú prísnu hierarchickú štruktúru, že psychoterapeut, cvičný terapeut, supervidujúci, tréningový a supervidujúci, 30 rokov. Asi to tak nemáte, ale napriek tomu, že možno, že čo si to vyžaduje od toho človeka, ktorý ponúka tento typ zážitku. Takže kdybych to rozdělala na KBT a AK, tak v rámci toho KBT, že tam je daná mnohem větší struktura, mnohem víc, ty metody jsou prostě daný, KBT je specifický v tom, že se pracuje jenom s určitýma prostě problémama a jsou daný ty problémy, na který je to vhodný. Takže tam jako si myslím, že ty zkušenosti jsou, nebo jako u každého přístupu zase bych řekla, jsou samozřejmě důležitý. Neznamená to, že účastníci frekventanti nemůžou něco vymyslet, ale samozřejmě ten vedoucí jakoby výcviku nebo lektorky výcviku samozřejmě mohou usměrovat mnohem víc vlastně, co patří do tohohle toho přístupu, co nepatří, jak by to mělo vypadat a samozřejmě jsou tam jako v roli těch expertů v rámci těch metod a zkušeností, které s nima mají, takže to si myslím, že je naprosto v pořádku a je to tak víceméně i u aktu do určitý míry, kromě jakoby právě té zkušenosti s těma prožitkama, protože na to jsme expert úplně každý. Takže tam to nepřevyšuje ty naše frekventanty, že já bych svoje prožívání nějakým způsobem byla na to větší expert než můj kolega, který teprve do aktu přišel. Takže určitě u toho KBT tady tohleto, tam opravdu ta expertíza v rámci těch zkušeností si myslím, že je hrozně důležitá.
A není to možná jako u těch dlouhodobějších KBT výcviků, kde třeba ty supervize jsou víc takovou průvodcovskou rolí, tak si myslím, a hledání těch otázek, aby ten třeba v rámci supervize našel ty odpovědi sám. Neříkám, že tohle není aspekt KBT, ale je to asi víc direktivnější, kde my můžeme jakoby nastínit, jak by to mělo vypadat a jak by ty metody. A pomáháme tímhle způsobem. Takže KBT u aktu, jak už jsem řekla, vlastně Ta expertiza je důležitá. ta expertiza je důležitá určitě. A akt tam, jak jsem řekla, ty prožitky, ty máme prostě všichni. A tady tohleto, když vlastně s tím pracujeme, tak nikdo není tady větší expert na ten prožitek i v rámci té sebezkušenosti, na ten člověk, který ho dělá. A tam je právě ta reflexe. A myslím, že ta přínosnost obrovská v tom, že všichni můžeme reflektovat, že všichni víme, jak to bude vypadat, že nějakým způsobem tohle to je to, co máme v rámci té skupiny společný, takže tam nikdo není větší expert. Možná v rámci všímavosti, když my s Luckou, nevím, všímavost děláme 10 plus let, tak možná máme větší, jakoby, jak tomu říkáme, je to jako u televize, jak je rozlišení HD Ready a HDMI, já nevím, co všechno možná, teda HD plus a Bůh ví, co je teďka už, já už Jasně. ani nevím, nestíhám. Takže že to rozlišení v rámci toho prožívání může být jako vyšší a můžeme se toho všimnout možná dřív než ostatní. Nebo když člověk, který třeba tu všímavost tolik nepoužívá, nebo nemá s ní tolik zkušeností a můžeme si všímat těch různých odstínů, který to prožívání má, ale neznamená, že ten člověk, který to dělá poprvé, že si toho nevšimne, že nebude mít, jako, že se nedostane do kontaktu s tím, co se v něm odehrává. Takže asi takhle bych to vnímala a v rámci rizik jako sebezkušenost, pokud člověk používá samozřejmě nebo pracuje s vlastníma prožitkama, tak to riziko samozřejmě je, že se může v rámci ať už výcviku rozrušit, že to může vyvolat nějaké vzpomínky, nějaké zkušenosti, které můžou být nepříjemné, což se neděje nějak moc často. A je třeba právě proto v tom KKBT používáme spíš ty kazuistiky, protože tam není úplně prostor na to, aby jsme potom řešili ty problémy, jakoby, které by vyvstanuly za prvý tady z tohohle toho. A což neznamená, že bychom samozřejmě neušetřili toho člověka nebo nevěnovali se mu, ale je to jako ten prostor, aby byl bezpečnější, aby to bylo opravdu na práci s těma metodama. A samozřejmě určitý míře riziko jako takový, což není rizikem samotným, ale to, že třeba ty frekventanti si nevyzkouší všechny ty metody, že do toho nejdou, protože to není jakoby vedený, nebo není to, že my bychom úplně hlídali, že každý tím musí projít a že to přinesou na ten výcvik a že projdeme každou zkušeností, protože na to ten prostor, ten není, je to opravdu kondenzovaný výcvik, který prochází těma metodama velice rychle, je to hodně intenzivní, je to opravdu na vybavení jakoby těma metodama toho přístupu, takže to riziko může být, že ne každý si to vyzkouší, ne každý bude otevřený prožitku úplně s každou metodou, ale do určitý míry ne každý má všechny ty problémy samozřejmě, se kterými tam pracujeme, takže tam můžou být, že tam nejsou možnosti, aby ten účastník si to vyzkoušel. A u toho a aktu, co já vnímám jako ty rizika, že velice často jako jak KBT, tak i akt je samozřejmě náročný, ale mně přijde, že vzhledem k tomu, že nebo to KBT, že je víc teoreticky založený a metodologicky a jsou tam nácviky, ale právě se to nedotýká možná těch účastníků tak hodně moc. Ten akt se jich dotýká konstantně. Že Jasně. vlastně vím, že říkají naši účastníci, že jako odjíždějí opravdu vyčerpaný, že to bylo pro ně náročné, že se objevily nějaký prožitky, které nemusely být vždycky příjemný, že potřebují nějaký prostor nebo pauzu vlastně na to si to i sami zpracovat a použít ty metody, které jsme tam představili. Což je fantastický v tom, že vlastně oni dokážou pracovat s těma svýma prožitkama potom nějakým způsobem a nepotřebují nějakého dalšího nebo vždycky experta, kdo by jim s tím jako nutně musel pomáhat, což si myslím, že Dalšího ošetrovatele. Přesně tak. Co ty, Luci, jak to vnímáš? Jo, super. Já bych třeba jenom dodala prostě v tom, jakmile hovoříme o hodnotách, o tom, co je pro toho člověka důležitý, na čem, na komu záleží, tak tam otvíráme vlastně akci, jakoby pro ty lidi otvírá zranitelnost.
Protože to, na čem nám záleží, co je pro nás důležitý, to jsou ty místa, kde jsme taky nejzranitelnější. Kde, když, nevím, člověk, na kterém mi záleží, mě zklame, může to ve mně vyvolat ohromný vlastně, emoční utrpení. A akt tímhletím vlastně vyžaduje jak od toho terapeuta, tak i od toho klienta obrovskou pružnost. Protože ta zranitelnost je ale smysluplná. Možná, že je to pro mě smysluplný být zranitelná v těch nejbližších vztazích, protože je tam upřímnost, je tam autenticita, je tam otevřenost. A tohle to vlastně akt hovoří o těch hodnotách a utrpení nebo bolesti jako dvou stranách, jedný mince. A ta otázka třeba tam je, na čem by mi muselo přestat záležet, aby mě nebolel rozchod, aby mě nebolelo to, že se třeba se mnou někdo rozejde. A možná, že to utrpení, které prožívám, když se mnou někdo rozejde, je pro mě ohromně, nebo když ztratím někoho, na čem by mi muselo přestat záležet, aby se mě emočně nedotklo to, že mi třeba někdo odejde ze života, ať už rozchodem nebo třeba úmrtím, na tom, jaký mám vztah s tím člověkem. A vlastně ta bolest je vyjádřením toho, jak pro mě ten člověk byl důležitý. Umřela mi mamka před několika lety, ohromně to bolelo, ale s tou ztrátou jsem se vyrovnala tak, že vlastně ta bolest pro mě byla jenom vyjádřením toho, jak moc jsem jí měla ráda třeba, jak moc pro mě ten vztah s tou mamkou byl důležitý. A jasně, vyžaduje to ohromnou dávku otevřenosti, dostane to člověka právě do kontaktu s tou zranitelností. Takže tam si myslím, že je takový jakoby riziko, ne každý je třeba připravený nebo dost silný na to, že by do toho chtěl jít a přitom ale zároveň pomocí těch hodnot vlastně i to utrpení získává ohromný smysl. A myslím si, že to říká Erazim Kohák, český filozof, že vlastně člověk je schopný snést ohromnou dávku smysluplného utrpení a velmi malou dávku nesmyslného blahobytu. Takže vlastně ten akt, jo, je tam to riziko, že vlastně člověk začíná trpět, protože si je tam zranitelný, uvědomuje si tu svoji zranitelnost, ale zároveň to pro něj má smysl. Zároveň to stojí za to. Ten život je mnohem hlubší, barevnější, a dává to smysl. Jaký bylo riziko nás jako terapeutek, jako co jsme, nebo jako lektorek, když vedeme kurzy a vlastně sdílíme třeba v rámci těch kurzů, který vedeme, i třeba svoje vlastní myšlenky, svoje vlastní pochyby, myšlenky, se kterými se občas člověk ztotožní, že třeba kurzík nebude dost dobrý, tak to riziko bylo, měli jsme feedback od někoho, hele holky, jako to je neprofesionální, vy byste měli být úplně sebejistý, jako tohle přece jako, ne, jako jestli psycholožky to byste neměli sdílet, vy byste to měli mít zmáknutý. Tak to je riziko, že člověk může působit Ľudia mají různé neprofesionálně. přesvědčení o druhých. Jasně. Akt má ten lidský jako přístup v tom, že psycholog je člověk, prožívá silné emoce, prožívá myšlenky, se kterými se může ztotožnit, které můžou být nepříjemné. A jak s nima pracovat je právě způsobem té psychické pružnosti. To, že člověk jako dělá akt, neznamená, že má všechno vyřešený, že se ho nic nedotkne, že nemá žádné emoce. A tak. A do určitý míry vlastně, co vyžaduje, obzvlášť teda to vnímám u toho aktu, přesně jakoby to napojení na ty hodnoty, proč to školení děláme, proč vlastně do toho vůbec jdeme, proč tady stojíme před lidma a chceme tady dávat dokupy nějaký ruční výcvik a zároveň jakoby ta autenticita a naučit se. A vzhledem k tomu, že my s Luckou mám pocit, že to děláme, že jakoby tím aktem žijeme, tak jakoby stělesnit akt vlastně tím vlastním chováním i v rámci vlastně toho výcviku, což není vždycky jakoby jednoduchý. A jak Lucka říkala, měla vlastně ztrátu té maminky před pár rokama, samozřejmě to nás ovlivní, jsem i jako lektorky, já mám nějaký období letos, který je velice náročný, který mě ovlivňuje, já jsem si vědoma, jak to hodně na mě působí a co to se mnou dělá. A právě ta reflexe i v rámci
těch výcviků, v rámci toho se sdílení s těma, s tou skupinou, vlastně otevřeností a přiznání těch vlastních jako nedostatků, chyb, což si myslím, že je jako důležitý v rámci toho, jak to, ta hodnota té autenticity a otevřenosti právě, tak může to být někde jako poměrně náročný a zvědomování se neustále vlastně tady těchto těch věcí, když ten život nejde jednoduše a když nám život hází klacky pod nohy a pořád se dostávání do kontaktu právě tady s tím vlastně, proč to dělám, nebo proč se na to nevykašlu, nebo jakým způsobem já chci teďka tady s těmahle těma lidma, který přede mnou sedějí a chtějí vědět a slyšet určitý věci, jak, nebo se mě ptají nějakým způsobem a teďka třeba já nevím, jak, jako co jsem vlastně já, jaká tady chci teďka být. Takže tady v tomhletom naučit se nějakým způsobem vlastně. Jo, je to ta jedna velká sebezkušenost, je to to vlastně, jakým člověkem já chci být, ať už jsem v jakýkoliv roli a co vlastně tady v téhletý roli se sebe jako ten člověk, kterým bych chtěla být ideálně, co jsou ty malé kručky, které já můžu podniknout k tomu, abych vlastně se tím způsobem chovala teďka, tady v téhle situaci. To mi těž připomíná, že zase je to len act, přesně. Co by jsem teraz mohl v tom rozhodnutí urobiť. Jedna vec, mne sa to zotmieva, ale to mi nevadí, hlavne. Ale jedna vec mňa tak napadá, bolo to veľmi zaujímavé a dlhodobo sledujem v mnohých prístupoch psychoterapeutických alebo aj v supervízii tendenciu k tomu, čo sa nazýva, že deliberate practice, že zámerná prax. A špecificky som si teraz spomenul ešte, že som bol na workshope KBT práve o zámernej praxi, tak len tá moja zvedavosť ma vedie k tomu, že vlastne všetko opisuje, to, čo opisujete istou formou vlastne cielenej zámernej praxe rozvoja nejakých kompetencií. A napriek tomu, že máte to ako nejakú špecificky rozvinutý koncept, ten deliberate practice v tom act, alebo je to skôr len v tej KBT tradícii, čo som si všimol ja, alebo ako to je vlastne? Ten portlandský model je založený pre okay. deliberate practice. Okay. Čiže to je model supervízie, ktorý ste spomenuli. Áno. Super. A zároveň aktuje i model kompetencií, vlastne, ktorý sa vztahujú k těm 6 procesům, co jako dobrý terapeut, jak by měl vlastně pracovat s tím klientem, jaké jsou ty kompetence. Takže ten se tam vlastně, že si člověk sám ohodnotit ty svoje kompetence v rámci těch jednotlivých procesů, v rámci těch technik třeba, které používá. Takže tam je, no, není to jenom sebezkušenost, tak řekněme, organická, ale i to může mít jako tu strukturu, že vlastně člověk směrovaná. Dívat, jako kde vlastně by se mohl dál rozvíjet, kde třeba nemá dost rozvinuté kompetence, nebo kde mu to úplně až tak nesedí, kde by třeba jako mohl se vyvíjet. Mimochodom, ma napadlo, že možno, keď to nevzdám s týmito rozhovormi, tak sa budem niekedy rozprávať s ľuďmi práve o supervízii v tých daných prístupoch, lebo to môže byť veľmi obohacujúce aj počuť sa navzájom, že ako vlastne chápeme ten koncept supervízie a čo všetko nám pomáha vlastne rozvíjať sa a reflektovať našu prax. O čom sme nerozprávali? Zbehla skoro hodina, tak na čo sme zabudli, keď sa bavíme o seba skúsenosti a možno sme tomu mali venovať viac pozornosti a teraz ešte možno aspoň trošku máme čas. Tak sú veci, ktoré vás napadajú, ste nespomenuli a patria sem? Nevím, jestli třeba sem nepatří taky trochu vlastně otázka toho, jak ACT řeší minulost. Problémy vlastně, kde vznikají pro člověka problémy, z čeho si nese, nevím, třeba nějaký trauma z minulosti, jak ACT řeší tohle, jak ošetří u toho terapeuta. A
třeba, protože nevím prostě, jestli tohle třeba taky není vlastně záměrem té sebezkušenosti, aby nějaká minulá traumata se nepropisovaly do toho, co člověk dál dělá se svými klienty. Keď ste spomenuli ten hexaflex terapeuta tak a tu jeho psychickou a psychologickou flexibilitu, tak ma to tak napadlo, že aha, to může být vlastně s tímto spojené, ale povedz viac, jasné, Luce. Takže tam nejde se záměrně po tom, že by se pátralo jako po minulosti jako v rámci toho člověka. Samozřejmě, že se to odrazí třeba v tom, jakým způsobem se vztahuje třeba k druhým lidem a podobně. Akt na to má, je hodně na přítomnost zaměřený a na budoucnost vlastně zaměřený přístup. A není to ani tak v tom, on používá hrozně moc metafor. Stran minulosti nebo řešení nějakých emočních, nepříjemných emočních prožitků v minulosti. Akt se nedívá na to, přirovnává to jako k lavině. Když člověk prožívá nějakou nepříjemnou emocionalitu, je to jako kdyby stál na kopci a valila se na něj nějaká lavina. Akt se snaží člověka vybavit metodami, způsoby práce sám se sebou, jak vlastně v té situaci nebo v tom s tím prožíváním pracovat co nejefektivněji, aby to člověku umožnilo fungovat, aby mu to umožnilo žít život založený na hodnotách, aby mu to umožnilo žít život, který má pro toho člověka smysl do budoucna. Neopravujete lidi. Prosím? Neopravujete lidi. Již také nerobíme. A hlavně jako ta role třeba té minulosti, obrovským procesem v aktu samozřejmě je přijetí. Když člověk pochopí, proč vlastně prožívá věci, jak prožívá, může mu to otevřít cestu k tomu přijetí, ale není to úplně nutný. A není to o tom, že by člověk nejdřív musel pátrat po tom, proč se ta lavina z toho kopce spustila. A až pak teprve mohu začít pracovat s tou psychikou nebo s tím prožíváním, s tou emocionalitou, s těmi myšlenkami, které má. Můžeme se naučit pracovat vlastně s těmi myšlenkami nebo zvládat ty svoje emoce, už aniž bychom nějak jako museli jít vyloženě do toho proč, do té minulosti. Nevím, jestli to teďka dává smysl, jestli to zapadá jako... Veľký. Neodmietate to, že ľudia môžu prežívať veci, ktoré zažili niekedy alebo poznajú ich z predchádzajúcich skúseností, ale a už ste to vlastne naznačili pár minút dozadu, keď bolo povedané, alebo ja som to pochopil niečo v zmysle, že toto nie je ako u Freuda, že najprv treba vyanalyzovať toho terapeuta, aby potom on bol čistý, aby bol to projektívne, biele plátne. A teraz trochu karikujem tú psychoanalýzu, tak už není. Ale teda, že v zásade ako netreba byť najprv zdravý, šťastný a spokojný, lebo život je aj o inom ako zdravý, šťastný a spokojnosti. A toto je to, že minulosť má patriť nášmu životu a čelíme jej. Aspoň tak chápem to, Lucie, čo hovorí, že čelíme jej takisto, ako keby v prítomnosti v konečnom dôsledku. Lebo aj to, čo sa vlastne odohralo v minulosti, tak ja prežívam teraz túto chvíľu v prítomnosti. Ja sa nevracam vlastne do minulosti. Ja som teraz tu. A niečo sa deje v mojej hlave a niečo sa deje s mojim telom, to sa ale odohráva teraz. Nie. Vtedy. Vtedy sa stali veci, ktoré majú na mňa dopad, ale ja môžem pracovať iba s tým, čo sa odohráva teraz. A nie nutne musíte pracovať s to. A nie. Jedna z mojich, ja mám to psychodynamické vzdelanie a moja definícia psychoterapie je práca s minulou skúsenosťou v prítomnosti, aby sme v budúcnosti mohli ako keby čeliť tomu životu. Ale vy hovoríte, že nie nutne sa musíme zaoberať aj ako v tej našej príprave psychoterapeutov minulými zážitkami alebo traumatickými skúsenosťami. Tak počujem. Nemajú dopad na ten život toho ak človeka nemajú, áno. Teraz, neovplyvňujú ho Jasne. A nerobia vlastne ten život menší, rigidný alebo nežitelný, tak nepotrebujeme nič. Jasné, jasné. Super.
Fascinujúce. Vždy je to fascinujúce. Neviem prečo. Krásne šli. Ja som taký vždy nadšený, keď počúvam rôzne príbehy a Jasne. ten váš už druhýkrát v nejakej podobe trochu zase inej. Čo ešte sme nespomenuli pred koncom a malo by zaznieť? Alebo ak chceš ho doplniť? Neviem. Už ma nič nenapadá. Tak môžeme takto končiť, lebo ja za chvíľku úplne zhasnem, keď sa tak Ja som sa na to pripravila, lebo som si rozsvietila pozrieme. všetky svetla, lebo Ja okamžite som, mne tma. strašne svietilo slnko, tak som si všetko zaťahol a teraz som úplne taký zaťahnutý. Ale tak dôležité je hlavne vidieť vás a keď už hlavne počuť. Jsem na tom úplně podobně, já si tady taky za chvíli zhasnu. Možná bych doplnila, pokud vás tady tohleto zaujalo a zaujal vás tak, tak přijďte na některý z našich Áno, workshopů. áno. A každý rok otvárate vzdelávanie, alebo ako to je vlastne? My máme vlastně rozdělené na výcvikové akce a na zážitkové úvody. Ty zážitkové Aha. úvody jsou dvoudňové akce a jsou do roka, děláme čtyři, dvě z toho jsou osobně v Pardubicích, dvě jsou z toho online, takže lidé si mají možnost vlastně vybrat, jakým chtějí způsobem vlastně se k tomu aktu dostat a co je pro ně přístupné, pokud je to z druhé strany republiky. Většinou lidé samozřejmě jdou na ten online, aby nemuseli dojít do Pardubic, takže ten obsah se ničím vůbec neliší, je to jenom způsob doručení, takže tady tohleto nebo nás mohou vidět někdy na nějaké konferenci, na které jezdíme. A potom máme vlastně ten roční výcvik, což je vlastně 10 dvoudňových setkání. Během jednoho roku jedeme od ledna do prosince. Je to česká alebo československá komunita taká A vaša? Československá, máme aj Československá. Slovákov, No, už kteří sa zdalo, že dochádzají. niekto mi hovoril, Ano. že je u vás, takže Aha. možno. Dobre, dobre, takže a je to len pre, není to akože len pre KBT alebo hotových terapeutov, je Nie, to nie, vlastne pre vôbec. ľudí, ktorí chcú používať tú metódu, Ktorí hej? chcú, ktorí sú vlastne v pomáhacích profesiách Mne a sa to zdá veľmi prostredia. dôležité, že vlastne není to nejaká nadstavba psychoterapeutického smeru, že je Vôbec. to vlastne veľmi také použiteľné aj Možno vlastne toto v by bolo dobre akejkoľvek povedať. fáze kariéry. Ano, že vlastně my jakože neočekáváme, že budeme mít KBT alebo jakýkoliv jiný Jasné. přístup, že vlastně jako nám může přijít ktokoliv a že ani nejsme tak striktné vlastně na tom vzdělávání. Více nám jde o ty zkušenosti a když je to člověk, Jasné. který dlouhodobo jakože pracuje s lidmi a pomáhá jim, tak není vůbec Jasné. problém to, aby nemal vysokoškolské vzdělání. Jasné, jasné, super. A já bych Dobře, jenom pardon. dodala úplně krátce, že my vlastně v tom, jak jsme koncipovali ten výcvik, se hodně inspirujeme v zahraničí, kde jsme obě právě ten akt výcvik jakoby absolvovali různými formami a vlastně i konzultujeme s bývalou prezidentkou ACBS, anglické sekce ACBS, Association for Contextual Behavioral Science, což je profesionální organizace, která združuje akt psychologii, psychoterapeuty, anebo i kohokoliv, kdo chce pracovat s aktem i v neterapeutickém kontextu, že to vlastně není směr, který by školil jenom terapeuty a není tam důraz na to, že by ten výcvik musel být pětiletý nebo xletý. Akt se dá použít jako v mnoha různých kontextech a jak americká psychologická asociace, tak Světová zdravotnická organizace třeba doporučují akt i pro práci třeba v rámci fyzioterapie, pro práci s chronickými bolestmi. Takže to není čistě jenom úzce zaměřený přístup na terapie. To je veľmi dobré aj počuť, lebo veľa ľudí neklinického prostredia pracuje s klientmi a hľadá niečo pre seba a zároveň aj veľa ľudí nepsychologického kontextu, ktorí pracujú s ľuďmi, či už lekári, alebo fyzioterapeuti, sociálni pracovníci, pracovničky, Jasně. by pravdepodobne mohli benefitovať z takéhoto spôsobu uvažovania. A fakt odporúčam ľuďom, ktorí nevideli aj ten náš prvý rozhovor, alebo aj, nech si aj prečítajú
tie knihy, ktoré o tom prístupe vyšli, lebo napriek tomu, že tá teória je zrozumiteľne jasne vysvetlená, tak je, ako hovoria Angličania, robustná. To je teraz také slovo, ktoré počujem často a mne sa páči, lebo naozaj aj tá asociácia pravdepodobne má veľa výskumu ohľadne rôznych aspektov toho bývania. Stephen Hayes, vlastně zakladatel toho přístupu aktu, teď nedávno publikoval na své vlastní stránce blogový post a je i vlastně vědecký článek v recenzovaném časopise. Taková reflexe, protože ten výzkum účinnosti aktu pro různé oblasti použití už teďka vlastně zahrnuje víc než 1000 randomizovaných kontrolovaných studií. Takže on k tomu milníku toho tisíce těch studií vlastně udělal takovou reflexi, co nám to vlastně říká o aktu, nebo vůbec jako o tom výzkumu, o té vědecké základně ohledně tady toho přístupu. Super. Takže, recommended a snad se zase někdy uvidíme. Doufám, že ano. Budeme tak se těšit. Sa majte a vďaka, já to zastavím. Děkujeme. A to musím aj zastavit takto.